No, prostředí toho závodu je prostě naprosto úžasný, protože my jsme z toho spodu Jižní Moravy a tam to je úplná placka. A vy tady máte úžasný kopce, přírodu, zeleň a právě ta členitost toho terénu dává pro ten závod úžasné možnosti, takže nejlepší závod sezóny pro mě. A jezdíte pravidelně na závody? Já myslím i dookola. V rámci možností, pokud osobní čas dovolí, tak určitě jo, snažíme se, jezdíme a hodně máme rádi závody tohoto typu, které staví Igor a myslím si, že to dělá hodně dobře a posune nás pořád dopředu a fakt si to užívám. Jaké máte závody v okolí Moravské Nové Vsi? Je tam nějaký takový závod? Tam úplně tento typ závodu není, ale samozřejmě myslivců je tam relativně dost, takže takové ty klasické závody na lovecké kolo a nějaký lovecký trap tam pořádají, třeba v Potvorově je silná základna, dobrá střelnice, takže dá se vystřelit i v těsném okolí, ale my jsme spíš na tento takový přírodnější a naturálnější typ závodu, takže my objíždíme hlavně tyto akce. Děkuju. Prosím.